Řidiči nesmí ohrozit nebo omezit chodce, kteří přechází po přechodu nebo to mají evidentně v plánu. Avšak chodci se musí ještě předtím, než vstoupí na přechod, důkladně přesvědčit, zda opravdu mohou bezpečně přejít. V případě cyklistů platí, že pokud jsou součástí silničního provozu, vztahují se na ně stejná pravidla jako na řidiče aut. Na přechodu má cyklista přednost pouze, když vede kolo vedle sebe. Přednost na pozemní komunikaci dáváme například autobusu, který vyjíždí ze zastávkového pruhu. V případě tramvaje je nejdůležitější si zapamatovat, že pokud tramvaj jede souběžně s námi, pak bude mít vždy přednost, ať bude odbočovat vpravo nebo vlevo.